Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Omlouvám se za trošičku opožděnější start do dnešního vysílání, ale nebojte se, o nic nepřijdete, protože dnešní vysílání jsem věnoval jednomu velice speciálnímu a specifickému tématu. Tématu, na které pro který jsem si udělal čas jenom já sám, protože je to téma, na kterém několik týdnů pracuji. Je to téma, které sice se týká dění v Německu, ale na druhou stranu ty postupy a ty aktivity toho systému politického, ve kterém my se nacházíme, tak jsou stejné i u nás. A protože spousta lidí nevidí do pozadí fungování té šílené, můžeme říct, totalitářské nebo i totalitní hydry, která je implementována v podstatě do všech zemí, a já se odvážím říct nejen členských států Evropské unie, ale i dalších těch takzvaně západních zemí, a to proto, aby se tam udržela ta liberální demokracie, tak právě proto i zde v České republice, jak říkám, ty postupy máme naprosto stejné. Řeč bude o německé alternativě pro Německo, o německé jediné německé opoziční straně AfD, o jejím strmém vzrůstu, zejména v době, kdy začali demonstrovat ve velkém nejen zemědělci, dopravci, ale celá střední třída, a o jejím postupném mírném pádu. Pádu, který byl způsoben vylhanými politickými kauzami, který byl živen německými veřejnoprávními a mainstreamovými médii. A v podstatě můžu to i na začátek vztáhnout na Českou republiku a na dění, kdy se konaly například obrovské protesty proti Babišovi. Určitě si vzpomenete na Milion chvilek pro demokracii. Milion chvilek pro demokracii. Organizace, která vznikla zcela náhle, dnes už se o ní neví. Organizace, která splnila svůj historický úkol. Organizace, která dokázala zaplnit Letnou. Ano, Andrej Babiš nepatří k těm, řekněme, k té opozici ve vnímání tedy spousty občanů tak, jak by opozice měla vypadat. Přesto Andrej Babiš se určitým, řekněme, názorům a určitému směřování vyhybá a vyhybal. Když uvedu dva příklady, které jsou stěžejní, tak první příklad je Green Deal a energetika, kdy Andrej Babiš rozhodně nikdy nepatřil k zastáncům odstavení jaderné energie a nikdy nepatřil k zastáncům zařazení jaderné energie jakožto do neekologických energií. Dokonce s Emmanuelem Macronem, protože Francie je jaderná velmoc a Francouzi jsou na svoji jadernou energetiku velice pyšní, tak Babiš s Macronem v Bruselu dokázali jadernou energetiku
v podstatě protlačit jako zelenou energii. To je jeden z důvodů. No a druhý důvod, kterým se Andrej Babiš a jeho ANO trošičku vymykají těm komplexním globalistickým plánům, tak je samozřejmě migrace. Protože Andrej Babiš nikdy nebyl pro vysloveně otevřenou migraci, nikdy se nehlásil k tomu, že by jsme měli přijímat arabské, africké a další imigranty. A samozřejmě, pokud si dobře vzpomínáte, tak Andrej Babiš hned po Rakousku jako jeden z mála, řekněme, státníků v Evropské unii, tak odmítl migrační pakt OSN. To, že tento pakt potom s kosmetickými změnami trošičku upravený přijala Fialova vláda, ale už ne z ruky OSN, nýbrž rovnou právě od Evropské unie, je otázka jiná. Nicméně, pokud byl Andrej Babiš u moci, tak tento zásadní stavební kámen globalistů té přeměny hospodářské, protože ono se to toho taktéž plně dotýká, tak prostě s tímto on nesouhlasil. Nebudu ale tady Andreje Babiše v uvozovkách jenom chválit, samozřejmě si velice dobře vzpomínáme, jak naprosto selhal v té covidové politice. Pro mě je to záležitost, která je naprosto zásadní a neodpustitelná. Ale zpátky k milionům chvilek. My se dneska budeme bavit o německé organizaci, která nese název Korektiv. Na té my si ukážeme, jakým způsobem takovéto organizace vznikají, kým jsou řízeny a kým jsou placeny a za jakým účelem jsou v podstatě štědře dotovány a co je nejhorší, tak jsou postaveny mimo téměř jakýkoliv zákonný postih. Takže o tom my se dnes pobavíme. Tak, já jsem si tu otevřel materiály a vrhneme se tedy detailně hned na ten případ AFD a případ Korektivu, který je mediálně znám jako kauza Vanze 2.0. Než ale začnu, tak protože je ten můj příspěvek je dost dlouhý, nevím, jestli se dostanu dnes k vaším dotazům. Pokud ano, tak mě to samozřejmě bude těšit, ale jak říkám, ta rešerže, která byla provedena, je velice obsáhlá, takže vám dnes nebudu nic slibovat. Určitě si taky pamatujete na tuzemskou kauzu takzvaného hlídacího psa a na kauzu Xavera Veselého, kdy byl konfrontován Českou televizí a redaktorka České televize se právě tímto hlídacím psem argumentačně oháněla, tak hlídací pes u nás v České republice je v Německu právě zmiňovaný Korektiv. Pojďme tedy na události v Německu a na důvod, proč v Německu AFD nakonec v Durynsku, kde měla tak silné preference, skončila na druhém místě. Ten důvod je jasný. Lidé, voliči se nechali opět mediální masírkou, která trvala více jak měsíc, zastrašit. Prostě byli vylekáni. Tato metoda dobře fungovala za covidu, tato metoda funguje dobře za jakékoliv krize a stejně tak i dobře zafungovala nyní.
Tak, ke korektivu. Když začaly protesty v Německu, tedy té střední třídy, tak, jak jsem říkal, AFD vylítly průzkumy velmi silně nahoru. To začalo být velice nebezpečné pro stávající systémové strany, které ať už sedí v Bundestagu nebo v zemských parlamentech a nebo jsou i tak říkajíc v opozici, i když fakticky žádnou opozicí nejsou, a tím nyní mám na mysli Unii CDU, CSU. Je to zvláštní, mohlo by se zdát, ale právě když byly v plném proudu ty demonstrace a AFD získávala vyšší a vyšší preference, tak se náhle ve všech médiích začala objevovat kauza Wannsee 2.0, která zaplavila a dodnes vlastně zaplavuje veškerá média, mainstreamová i veřejnoprávní. A tato kauza nebo tato média se opírají o právě rešerži té organizace Korektiv, která má oficiálně být jako novinářská organizace, ale co jsou skutečně zač a důkazy, tak to si povíme potom. Já vám nyní přečtu takovej kousek z té zprávy Korektivu, která vlastně odstartovala tento mediální a politický lynč, a poté si povíme, jak ta kauza pokračuje do dneška. Je to důležité i z toho důvodu, že spousta lidí v České republice sdílí různá videa z demonstrací v Německu, která ale nejsou protivládní nebo nestaví se za požadavky zemědělců, nejsou to protesty té střední třídy, ale jsou to protesty, které jsou právě organizovány radikálními levicovými neziskovými organizacemi, společně samozřejmě s politickými stranami a zejména tedy potom za obrovské podpory médií, což se o těch protestech zemědělců říct rozhodně nedá. Pojďme tedy na tu zprávu, která odstartovala tuto mediální v uvozovkách bombu. Noví pravičáci, tajný plán proti Německu. O této schůzce neměl nikdo vědět. V listopadu se v hotelu u Postupimi sešli vysoce postavení politici AFD, neonacisté a finančně silní podnikatelé. Neplánovali nic menšího než vyhnání milionu lidí z Německa. Tento článek je zde k dispozici také v turečtině, arabštině a angličtině a ve francouzštině, italštině a ruštině od partnerských médií Mediapart, Internationale a The Insider a také v prostém jazyce od Undersides. O důsledcích zveřejnění tohoto výzkumu vás budeme informovat v tomto živém tikeru. Do jasně osvětlené jídelny venkovského hotelu nedaleko Postupimi postupně vstupují dobré 20 lidí. Někteří jsou členy AFD, je mezi nimi i přední šéf identitářského hnutí. Někteří jsou členy bratrstev, ale i příslušníci středních vrstev, právníci, politici, podnikatelé a lékaři. Jsou zde také dva členové CDU, členové Werteunionu. Co je politická strana Werteunion, si taktéž povíme, protože ta zde hraje obrovskou roli.
Podrobný portrét spolumajitelky hotelu byl právě publikován v Die Zeit a popisuje její blízkost k pravicovým kruhům. Na akci byli pozváni dva muži. Jednomu je přes 60 a v krajně pravicové scéně se angažuje většinu svého života. Gernot Möhrig, bývalý zubař z Düsseldorfu. Druhým je Hans Christian Limmer, známý investor v pohostinství. Limmer udělal velký řetězec discountů s pečivem Backwerk. Dnes je akcionářem řetězce hamburgerů Hans im Glück a dodavatel potravin Potzalát. Na rozdíl od Möhriga není Limmer přítomen, zůstává boháčem v pozadí. Když se ho na to korektiv před zveřejněním tohoto textu zeptal, odpověděl, že se od obsahu schůzky distancuje a že v jejím plánování nehrál žádnou roli. No a začíná to potom prologem zákulisím. Je ráno 25. listopadu, krátce před 9. hodinou, pošmurná sobota. Na zaparkovaných autech na nádvoří se hromadí sníh. To, co se toho dne děje v Landhausu Adlon, vypadá jako komorní hra, ale je to realita. Ukazuje, co se může stát, když se smísí krajně pravicoví ideologové, zástupci AFD a finančně silní příznivci pravicové scény. Jejich nejdůležitější cíl? Lidé by měli mít možnost být vyhoštěni z Německa na základě rasistických kritérií, bez ohledu na to, zda mají německý pas nebo ne. Setkání má zůstat tajné. Komunikace mezi organizátory a hosty má probíhat pouze prostřednictvím dopisů. Jejich kopie však unikly do korektivu a my jsme pořídili fotografie. Před domem i za ním podařilo se nám také natáčet v utajení uvnitř domu. Reportér byl na místě v utajení s kamerou a ubytoval se v hotelu pod jiným jménem. Sledoval schůzku z bezprostřední blízkosti a mohl pozorovat, kdo na schůzku přijel a kdo se jí zúčastnil. Greenpeace navíc schůzku prozkoumalo a poskytlo korektivu fotografie a kopie dokumentů. Naši reportéři hovořili s několika členy AFD. Zdroje poskytly korektivu důkazy o výpovědích účastníků. To nám umožnilo podrobnou rekonstrukci schůzky. Jde o mnohem víc než jen o setkání pravicových ideologů, z nichž někteří mají spousty peněz. Mezi účastníky jsou lidé s vlivem v AFD. Jeden z nich bude v tomto příběhu hrát klíčovou roli. Chlubí se tím, že v tento den mluví jménem vedení spolkové strany AFD. Je to osobní poradce Alice Weidel. Zhruba 10 měsíců před zemskými volbami v Durynsku, Sasku a Braniborsku toto setkání dokazuje, že rasistické postoje sahají až na federální úroveň strany. A nemělo by zůstat jen u postojů. Někteří politici chtějí podle toho také jednat. Ačkoliv AFD tvrdí, že není krajně pravicovou stranou. To je pro AFD s ohledem na debatu o případném zákazu právně ošemetné. Zároveň je to předezvěst toho, co by se mohlo stát, pokud se AFD dostane v Německu k moci. To, co se rýsuje tento víkend, je útok na existenci lidí a není to nic menšího než útok na ústavu Spolkové republiky Německo. A nyní jsou tu vyjmenováni lidé, tak za AFD tam byl Roland Hartwig, pravá ruka předsedkyně strany Alice Weidel, Gernot Möhrig, zubař na penzi, pak neonáckové Martin Sellner, Mario Miller, hostující řečník Wilhelm
Wildering Matilda Martina Hus, okolní organizace Simone Baum, Verte Union NRV, my se k tomu dostaneme, Michaela Schneider, Verte Union, Silke Schröder, Svaz německého jazyka a Ulrich Fosgerau, bývalý člen správní rady nadace Desidera Erasma. No a pak tam byli ostatní, Alexander von Bismarck, Henning Ples, podnikatel v oblasti informačních technologií, neurochirurg z Rakouska a dva zaměstnanci hotelu. Vážení a milí posluchači, nepřipomněl vám ten úvod do tohoto tématu, tedy ten úvod přímo z korektivu citovaný, velmi známý film s paní, teď mi to vypadlo to jméno, hrál tam Brzo bohatý a naše velice známá herečka Jiřina Bohdalová a ten film se jmenoval Ucho. Totiž to přesně takovýmto způsobem byla tato schůzka, která byla naprosto soukromá a spousta z těch hostí, nebo nikdo z těch hostí v podstatě nevěděl, o čem se tam bude hovořit, tak byla odposlouchávána, filmována, fotografována a dokonce tam byli lidé infiltrovaní zvenku, jak korektiv sám přiznává. Toto jsou praktiky tajných služeb, které známe i z minulosti. Takže to je jen na úvod, ale je toho mnohem, mnohem více. Takzvaný Medienhaus korektiv, o kterém my si povíme zejména v druhé části pořadu, tak samozřejmě, že je to organizace, která chrání zájmy mezinárodních světových investorů a hlavně zelených miliardářů. Jimi jsou totiž lidé v korektivu mimo jiné velice dobře financováni. Co se týče toho takzvaného boje proti pravici, tak ten se vede v Německu již posledních 20 let. Vše začalo obrovskými lžemi. A proč je důležité si říct o tom, že před 20 lety začal boj proti pravici? Protože Angela Merkelová s její CDU začala jít silně doleva. A politicky už není zájem na tom, aby se v Evropské unii vůbec vedla kdy jaká pravicová politika. Jak jsem říkal, vše začalo obrovskými lžemi. Já vám teď pár z nich vyjmenuji. Říjen rok 2000. V Düsseldorfu proběhl akt, kdy se někdo pokusil molotovovými koktejly vypálit synagogu. Tehdy média ihned za viníky popsala a ukázala na ty takzvané pravicové extremisty. Kancléř Gerhard Schröder okamžitě volal po povstání všech slušných lidí proti pravici. V celém Německu došlo k obrovským demonstracím proti pravici, které organizovaly samozřejmě nejen politické strany, ale zejména politické neziskové organizace. Ale poté se ukázala pravda. Policie zatkla dva arabské muže, jednoho Marokánce a druhého Palestince. A důvod útoku? Byla to pomsta Izraeli. Nejednalo se o nic jiného, než o muslimský antisemitismus, který s pravicovým extremismem neměl co dočinění. Co na plat, média, ale už společně s politiky a neziskovkami rozjeli svoji hru a boj proti té takzvané radikální pravici.
Pojďme se podívat na další příklad. Ten byl o morálně o poznání horší. Další případ se totiž týkal malého utopeného chlapce. Bild tehdy psal, že se lidé měli dívat, jak neonacisti utopili dítě v saském Sebnitz. Schröder, tehdejší kancléř, dokonce pozval do kancléřství rodiče mrtvého chlapce. Poté ale opět vyšlo najevo, že je to naprostá lež. Malý Josef totiž tehdy nezemřel kvůli tomu, že by ho neonacisti měli utopit, ale zemřel proto, protože mu ve vodě bohužel selhalo srdce. Neonacisti s tímto opět neměli vůbec nic společného. Opět média se do toho pustila, demonstrace proti pravici byly obrovské a pravda byla nakonec někde úplně jinde. Nyní s kauzou, takzvanou kauzou Vanze 2.0, je to úplně stejné. Je to uměle vylhaná kauza v rámci boje proti pravici, kde jediným viníkem a poraženým nemá být nikdo jiný než skutečná a jediná opoziční strana AFD. AFD si toto samozřejmě nenechalo líbit, protože se jedná o obrovskou lež a okamžitě tedy zareagovali s tím, že vydali prohlášení. Údajná tajná schůzka v Postupimi byla totiž to soukromou schůzkou, za kterou nestála žádná politická strana. Akce 25. listopadu 2023 v Postupimi byla tedy soukromou akcí, nikoliv akcí strany AFD. Nebyla ani finančně nijak spojena s Alternativou pro Německo. AFD neodpovídá za přednášky a ani obsah přednesené soukromými osobami na soukromých akcích. Tisková mluvčí parlamentní frakce AFD zveřejnila vysvětlení k soukromé akci konané 25. listopadu v Postupimi. Protože my už jsme v jedněch zprávách celé to vyjádření četli, tak ho nyní dále samozřejmě číst nebudu. My se budeme postupně dostávat k dalším detailům s tím, že si nyní povíme ten průběh této kauzy až do dneška. Je zde jedna velká zajímavost. Proč nikdo nevolá po zákazu CDU, když se na té schůzce objevili i lidé z této politické strany? Údajné tajné schůzky se zúčastnilo totiž 6 politiků z CDU. Na internetu zatím tedy straší jedna otázka. Údajné tajné schůzky, která nebyla tajnou schůzkou, se prý zúčastnilo 6 politiků CDU. Proč masové pochody proti pravici nevolají po zákazu CDU? Údajná tajná schůzka v Postupimi nebyla tajnou schůzkou. Nejednalo se ani o žádných tajných plánech. A neřešilo se rozhodně nic, co by už neřešila vládnoucí koalice. Přesto ji média nafoukla do skandálu. A co je ještě absurdnější? Podle dosavadních poznatků byly přítomni 4 členové AFD, ale také 6 členů CDU, tedy o 2 více. Proč masové pochody proti pravici nevolají po zákazu CDU?
Vedení AFD opakovaně zdůraznilo, že setkání nebylo organizováno ani financováno AFD. Všechna důležitá rozhodnutí AFD jsou veřejně projednávána a rozhodována na stranických konferencích. Masové pochody proti pravici naletěly na novinový hoax a la Relocius Press a následovaly výzvy proti AFD od spolkové vlády, aniž by se ptali na pozadí. Je děsivé, jak bezmyšlenkovitě a nekriticky někteří lidé následují výzvy k protestům. Samozřejmě nejen ty radikální levicové neziskové organizace, klimatické neziskové organizace, různé LGBT neziskové organizace, politické strany, zejména ty vládnoucí, ale i například opoziční Die Linke a nyní nově i církve volají po úplném zákazu AFD v Německu. A zde už se dostáváme na úplně jinou úroveň. Vyloučení členů AFD jim už nestačí. Přední představitelé církví jsou nyní otevřeni i zákazu AFD. Pro duchovní není křesťanem ten, kdo volí AFD. Křesťanský pohled na lidstvo není slučitelný s programem AFD. Takový je oficiální postoj církví ke straně a jejich voličům, který je křesťanství nejen mimoděk upíráno, ale jsou jim upírany i církevní úřady. Kdo je členem AFD, nemůže například v katolické církvi ve spolkové zemi Bavorsko nadále zastávat církevní funkci. Dokonce ani být komotrem již není možné. Takové je rozhodnutí zemského výboru katolíků v Bavorsku, které bylo učiněno v říjnu loňského roku. Je překvapivé, že evangelická církev nenásleduje tento příklad, pokud jde o oficiální usnesení o neslučitelnosti s AFD. Vyzývá však sbory a pastory, aby se rozhodli proti angažovanosti křesťanů, pokud jsou spojováni s AFD, k vyloučení těchto občanů z výběrového řízení na církevní funkce stačí pouhé členství ve straně. Takže to je další novinka, kdy se církve začaly vměšovat i přímo do politických, do politického, řekněme, života v Německu. A nejsou to jen církve, kdo volá po AFD, po zákazu AFD. Po zákazu AFD dlouhodobě volají samozřejmě prosystémové strany, volají po nich zejména právě politické neziskové organizace a tak dále. Takže to je tedy k církvím. No a nyní se podíváme trošičku na ty demonstrace jako takové, protože ty jsou absurdita nad absurditu. Na těch demonstracích, tedy provládních proti AFD, panují docela dost zajímavé neschody. Takzvaní strážci demokracie vyzývají k zákazu AFD, ale zároveň k likvidaci Izraele. Na demonstraci v Berlíně vyšly do ulic různé levicové skupiny. Všechny samozvaní strážci demokracie a zvedli svůj hlas pro zákaz AFD a vymýcení státu Izrael. Některé věci se hold nehodí. Zaručení existence státu Izrael je v této zemi věci státní politiky, a to nejen od vražedného teroristického útoku Hamásu 7. října loňského roku. Každý, kdo veřejně vyzývá k likvidaci státu Izrael, se dopouští trestného činu a podle zákonů Německa je považován za antisemitu, rasistu a nepřítele židů.
Tolik k faktům. To však již zjevně neplatí, když tedy nepřátelé Izraele a Židů zároveň podněcují nenávist a agitaci proti AfD, jako tomu bylo nedávno na shromáždění levicových údajných strážců demokracie v Berlíně. Protože právě na tomto shromáždění byl požadován zákaz AfD, a to současně s vyškrtnutím Izraele. A co udělalo vedení berlínské policie? Nechalo protiizraelské a protižidovské demonstranty a jejich nenávistná a pobuřující hesla zkrotit, zastavit příslušnými policejními prostředky a antisemitské nadávky potlačit. Ne, těmto lidem bylo dovoleno, aby zcela nerušeně vykřikovali svá hesla z plných plic a plně se oddávali svým záměrům. K realizaci svých záměrů chladnokrevně využili pláštík údajné obrany demokracie. Každý, kdo jako údajně bezchybný demokrat uzavírá s takovými lidmi společnou věc, by měl své chápání demokracie urychleně přehodnotit. Co je zajímavé, tak tyto demonstrace svolává dokonce i samotná spolková vláda. Vláda tedy pořádá demonstrace proti své opozici. Pokud se někdo diví tomu, že v České republice Rakušan a nebo další vládní strany, ale i vláda samotná pořádají různé kampaně, které platí samozřejmě nebo hradí finančně z peněz daňových poplatníků, tak v Německu jsou tedy už o poznání dál, protože tam spolková vláda právě přímo i tyto demonstrace pořádá. Jak to si povíme nyní? Kam mají vést státem řízené kampaně rozdělování a hanobení? Hlavní média a především veřejnoprávní rozhlas by měly umožnit oběma stranám, oběma táborům, aby se vyjádřili a umožnit otevřený dialog bez podněcování a hanobení. Tomu se říká pluralita názorů a je to jeden z pilířů demokracie. Spolková vláda a mainstreamová média dělají vše proto, aby mobilizovali takzvanou občanskou společnost proti AfD. Zapojí se do toho odbory a velké církve. Proto pokud jste nyní teďkon slyšeli o té velké šestidenní stávce GDL, což jsou tedy strojvůdci, tak to byly protesty právě, nebo stávka, která byla organizována odbory. No a jak jinak, tak se samozřejmě odbory s vládou dohodly. Což není nic zas až tak překvapivého. Když se ale podíváme na masové pochody v Mnichově, Berlíně a Hamburku, uvidíme mnoho vlajek strany zelených, Die Linke, levice, SPD a podobně. A také klimatických hnutí jako Friday for Future, Extinction Rebellion, Letzte Generation, poslední generace, a mnoha levicově extremistických a radikálně levicových skupin. Levicoví autonomisté, FAU, anarchisté, Antifa, různé komunistické skupiny a podobně. Přítomní byli také demonstranti s arabským migračním pozadím, kteří nesli palestinské vlajky a provolávali protiizraelská hesla. Jeden z organizátorů mnichovské demonstrace, který je sám levicovým extremistou a klimatickým aktivistou, uvedl, že příznivci CSU a svobodných voličů nebyli na demonstraci vítáni, protože jsou také pravicoví. CSU reagovala s odpovídajícím rozhořčením. Pochody ve prospěch vlády a proti nepohodlné opozici připomínají prvomájové demonstrace v reálném existujícím socialismu, které nakonec nebyly ničím jiným než rituálním jásotem nad vládou NDR v její závěrečné fázi. Některé mediální výstupy v mainstreamových médiích jsou plné lží. Dvojí metr je zřejmý. Na demonstracích středních vrstev, tedy zemědělců, řidičů kamionů, řemeslníků, maloobchodníků, restauratérů, rybářů a tak dále, opakovaně zaznívalo obvinění, že byly infiltrovány pravicí.
Radikálně levicové zaměření demonstrací proti AFD však nebylo téměř kritizováno. Jedno je jasné. Ve skutečnosti mainstreamová média svou propagandou a agitací proti AFD a jejím voličům marginalizují asi 30% německých občanů. Prohlubují tak rozdělení na dva tábory, které jsou stále nesmiřitelnější. Stejně jako před 2 lety během pandemie koronaviru, jsme jen pár milimetrů od toho, abychom se vydali po stejně kluském svahu k útlaku. Lidé opět musí zdůvodňovat své hlasování, stejně jako museli zdůvodňovat své rozhodnutí nechat se očkovat. Kam povedou státem řízené kampaně rozdělování a očerňování? Kde to všechno skončí? Každý, kdo se chce vyhnout násilí a společenským otřesům nebo dokonce podmínkám podobným občanské válce a zabránit jim, aby měl pěstovat kulturu občanské demokratické diskuze a debaty. Hlavní média a především veřejnoprávní rozhlas a televize by měly umožnit oběma stranám, oběma táborům, aby se vyjádřili. A umožnit otevřený dialog bez podněcování a hanobení. Tak to totiž demokracie funguje. Ovšem ty demonstrace jak plynou, tak se na nich i přitvrzuje. A to dokonce takovým způsobem. Nyní bych mohl použít přirovnání jako... nyní bych mohl použít přirovnání s žargónem šeporýského pana starosty. Výzvy k vraždě, důsledky demo, výzev Šolce a spolkové vlády. Řeč je opět o pochodech proti AFD. Zde totiž již nahlas zaznívají výzvy k zabíjení členů AFD. Výzvy k násilí a porušování lidské důstojnosti. Na pochodech proti pravici se také vykřikovala a na plakátech a transparentech se objevovala hesla, která jasně porušují lidskou důstojnost. Patřily mezi ně i výzvy k zabíjení členů AFD. Masová shromáždění a pochody proti AFD mají odpornou příchuť. Ve velkém počtu pochodovali nejen radikální palestinci a islamisté, ale i levicoví radikálové, levicoví autonomisté, anarchisté a další levicové skupiny. Na transparentech a plakátech byla psána hesla, která zjevně porušovala lidskou důstojnost a i zákon. Nápisem AFDler töten, tedy zabít AFD, nebo členy AFD, nebo AFDáky, když to řeknu, protože to je hovorově napsáno, tak to už vyšetřuje policie. Ovšem, jaký je výsledek, se zatím neví. Tak a nyní se podíváme na další průběh nebo průzkum těchto událostí, té takzvané konference ve Vanze, která i řekněme literárně byla v podstatě, možná jste si toho všimli, byla i tak napsána, aby tím skutečně působila, jakože se jednalo o konferenci ve Vanze. Samozřejmě, že je to přirovnáváno k té konferenci ve Vanze, která je historicky známá z dob nacismu. Takže má další pokračování. Ale to pokračování vyvolává velice závažné otázky. Dobře poslouchejte. Haldenwangova zpravodajská služba Verfassungsschutz věděla o údajné tajné schůzce předem. Haldenwang je šéf tajných služeb Úřadu pro ochranu ústavy Verfassungsschutz. Zdá se, že o údajné tajné schůzce právě takových údajných pravicových radikálů s podobně
údajnými deportačními plány věděla Haldenwangova zpravodajská služba Fr. Fasungschutz podrobně již na začátku listopadu 2023. Haldenwang se tím sám pochlubil na setkání s mainstreamovým tiskem. Ti, kdo jsou u moci na všech politických úrovních, spolu s jimi loajálními politicky radikálně levicově ovládanými novináři v současnosti pracují na instrumentalizaci středu obyvatelstva pro své vlastní cíle. Celá věc je založena na hře intrik, nechvalně známém spiknutí politického establishmentu s cílem zdiskreditovat, diskriminovat a pokusit se kriminalizovat jediný zbývající hlas opozice. Nyní se však otvírají zcela nové obzory, pokud jde o takzvaný výzkum levicově zelené organizace Korektiv. Odpovědnost za to nenese nikdo jiný než současný předseda Úřadu na ochranu ústavy pan Haldenwang, který byl jmenován z milosti Merklové. Na setkání s jejími blízkými novináři se minulý týden pochlubil, že jeho lidé už na začátku listopadu 2023, tedy téměř 4 týdny před údajnou tajnou schůzkou ve venkovském hotelu, detailně znali datum, návštěvníky i témata. Známe je všechny. Takto to ředitel, nebo šéf tedy, Fr. Fasungschutzu propálil. Lidé z Korektivu sledovali schůzku podobnými metodami, jaké používala Stasi, u nás tehdy STB. Pořizovali nezákonné záznamy rozhovorů a zvukové nahrávky a zveřejňovali je. Korektiv prý dokonce disponuje slovními záznamy z vnitřku hotelu, ačkoliv bylo předem dohodnuto, že žádné takové dokumenty nebudou zaznamenávány. To přirozeně vyvolává otázku, jak se Korektivu podařilo tyto nahrávky vytvořit. Podle článku v Tichys Einblick informují zasvěcení bezpečnostní pracovníci, že v konferenční místnosti v hotelu v Postupimi bylo v nástěnných hodinách nalezeno zařízení zpravodajské služby, jinými slovy klasická štěnice. A to vyvolává další otázku. Který úřad, pokud ne Úřad pro ochranu ústavy, má možnost takovou štěnici nainstalovat? Což vede k další otázce, jakým právem předává Haldenwang získané poznatky Korektivu? Otázky na otázky ohýbání zákonů a jejich porušování ve velkém měřítku s cílem vytvořit rozsáhlou inscenaci zaměřenou výhradně na poškození politické opozice v Německu. Inscenaci, která má instrumentalizovat střední třídu pro sebe. Do úplného bizáru, pokud mohu použít tento výraz, tak vlastně dostal se nebo dohnal tuto kauzu německý spolkový prezident Frank-Walter Steinmeier. Jsou 10 milionů voličů AfD krysy? Steinmeier totiž nazývá AfD extremistickými krysami. Stejně jako jeho předchůdce Joachim Gauck je i Frank-Walter Steinmeier náchylný k rétorickým lapsům. Během projevu před zástupci tisku varoval před pravicovými extremisty a hovořil o extremistických krysařích. Po setkání s podnikatelskými organizacemi a odbory varoval spolkový prezident Frank-Walter Steinmeier přítomné zástupce tisku před pravicovým extremismem a prohlásil, cituji, pokud je naše demokracie napadána, pak demokratický střed, velká většina naší společnosti musí zaujmout stanovisko a dát to jasně najevo.
Stojíme za naší demokracií, bráníme toto Německo a nedovolíme, aby tuto zemi zničili extremističtí krysaři. Těmi extremistickými krysaři má zřejmě na mysli AfD a její politiky a členy. To vyvolává pobouření a otázky, jsou voliči AfD logicky krysy pro Steinmeiera? Již jeho předchůdce Joachim Gauck vyvolal pobouření několika slovními přehmaty, například když mluvil o Helldeutschlandu a Dunkeldeutschlandu. Je takové vyjadřování vhodné pro úřad a důstojnost spolkového prezidenta? No to asi těžko. Alice Weidel z předsedkyně AfD prohlásila, že AfD byla pomlouvána pomluvami a vysvětlila, ale mohu vám říci, že nám to z dlouhodobého hlediska neuškodí. Naopak nás to posílí, protože se tu používají mechanismy, které mě osobně připomínají velmi temné časy. A tam nechci být. Tam nechce být strana Alternativa pro Německo. Tak, a nyní se dostaneme k naprostému vyústění prozatím, protože ta kauza samozřejmě stále pokračuje. Ale to, co se děje nyní, tak už se netýká jenom AfD, ale to už přesahuje daleko jenom jednu politickou stranu. Nyní už se to týká kohokoliv, kdo by měl reálnou šanci nějakým způsobem ohrozit tam současné prosystémové strany. Hans-Georg Maaßen, možná si ho pamatujete z dob, kdy byly v Chemnitz obrovské demonstrace a to kvůli právě, tenkrát to bylo myslím kvůli právě velkému počtu násilných činů, takzvaných uprchlíků. A Hans-Georg Maaßen byl tehdy právě ředitelem německého úřadu pro ochranu ústavy, tedy německého Verfassungsschutz. A Angela Merklová, protože Hans-Georg Maaßen se samozřejmě potvrdil jenom to, co se všeobecně ví a policejní a další statistiky to jasně dokazují, tak potvrdil tedy tehdy to vysoké procento kriminality uprchlíků a proto, že měl takovéto politicky nekorektní v podstatě názory, i když on ani to ani nebyl názor, to byl prostě fakt, který on jakožto šéf tajné služby, tak měl povinnost uvést. On nemůže v tomhle tom přeci lhát. No tak ho Merklová tenkrát nechala z tohoto úřadu vyrazit. Hans-Georg Maaßen nyní založil taktéž pravicovou stranu politickou, kterou jsem zmiňoval na začátku, a ta politická strana se jmenuje Verte Union, se kterou tedy jde, nebo se bude snažit získat nějaké politické hlasy. No a co se nestalo? Úřad na ochranu ústavy, tedy ten samý úřad, kterému on roky šéfoval, si všímá Hanse-Georga Maaßena. A nyní ho sleduje jako pravicového extremistu. Jinak nemusíte odcházet od rádia, protože já ještě přestávku dělat nebudu, takže já vám dám zavčas vědět. Teprve 20. ledna 2024 se členové Verte Union rozhodli iniciovat vznik vlastní strany a nyní je to již známo. Úřad pro ochranu ústavy zařadil Hanse-Georga Maaßena na seznam pravicových extremistů. Maaßen se brání. Tento postup je útokem na svobodné demokratické základní uspořádání ze strany ministryně vnitra Nancy Faeserové.
Sotva bylo rozhodnuto o založení Verte Union jako samostatné strany, vyšlo najevo, že Hans-Georg Maaßen je ve spisu úřadu na ochranu ústavy veden jako pravicový extremista. Podle průzkumu politického magazínu ARD Kontraste a zpravodajského portálu T-Online má úřad na ochranu ústavy ve svém informačním systému uloženého svého vlastního bývalého předsedu doktora Hanse-Georga Maaßena jako tedy pravicového extrémistu. To znamená, že pod novým šéfem Thomasem Haldenwangem je bývalý šéf sledován jako právě extremista a podle zpravodajského pořadu ARD Tagesschau je již k dispozici rozsáhlá sbírka materiálů. Maaßen je touto skutečností naprosto šokován. Pro Tichys Einblick uvedl, že obvinění proti němu jsou neopodstatněná a neoprávněná. Jednalo se o útok na svobodný demokratický základní řád ze strany spolkové ministryně vnitra Nancy Faeserové. Některá obvinění proti němu znějí absurdně a ukazují, jak málo stačí k tomu, aby byl zařazen mezi pravicové extremisty. Je zde motivací očernit Verte Union od samého počátku proto, že se prezentuje jako možný koaliční partner AfD? Tisk už na Maaßena a Verte Union pálí kanonády článků. Zdá se, že mediální bahno před zemskými volbami v Durynsku, Sasku a Braniborsku a před volbami do Evropského parlamentu se dále stupňuje. Tak v Durynsku už volby byly, tam skončila AfD na druhém místě a to právě díky takovémuto mediálnímu hecování a naprosto vykonstruované, vylhané a pozor, záznamy, způsoby tajných služeb typu STB a Stasi pořízenými, tak bohužel skončila tedy, jak říkám, to AfD na druhém místě. Co se týče korektivu, prosím vás. Korektiv je jedna z mnoha radikálně levicových organizací, které samozřejmě tomu systému napomáhají. Vyznačují se zejména tím, že zastrašují občany a to ať přímými útoky při různých demonstracích, tak nebo i přes média, mediálně, vyvolávají strach. Ale je důležité si právě říct, jak takovéhle organizace fungují. Protože, jak jsem na začátku vysílání říkal, nám se zde náhle vytvořilo milion chvilek pro demokracii. Máme tady nějakého jakéhosi hlídacího psa. Máme tady další různé neziskovky a různé rádoby spolky. Co za nimi stojí a kdo za nimi stojí? To si povíme až po přestávce, protože, jak říkám, vysílání mám dneska sám, takže jsem za tu hodinu se docela dost vymluvil, ale budu se těšit, že se za 15 minut opět uslyšíme, protože to, co uslyšíte o korektivu, tak to se opravdu dozvíte jenom u nás a bude to pro vás zřejmě i velkým překvapením. Takže já vám prozatím děkuji za pozornost a budu se po přestávce s vámi těšit na slyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u našeho, řekněme, takového zajímavého vysílání, kterým vás provázím dnes výjimečně sám. To vysílání se týká situaci v Německu, ale ono se v podstatě týká situací všude, ve všech státech Evropské unie, snad kromě Maďarska, kde nedovolili politickým neziskovým organizacím napojených na vládnoucí struktury a jak se nyní i dovídáme, tak zjevně i na tajné služby
aby ovlivňovaly chod státu. Jak jsem v první části pořadu, jsme si povídali o tom průběhu té vykonstruované a na lžích postavené kauzy Vanze 2.0. Já to jenom tedy shrnu. Tato kauza nebo toto setkání, kde byli lidé napojení na AfD, CDU, další politické strany, ale i lidé bez politické příslušnosti, jako například lékaři, velkopodnikatelé, tak se v postupy mi právě konala taková soukromá schůzka, na kterou byli pozváni, bylo to v hotelu, a na tuto schůzku se infiltrovali aktivisté, v uvozovkách pseudoaktivisté z pro vládní organizace neziskové Korektiv. Teď vyšlo najevo, což tedy potvrdil sám šéf tajných služeb, tedy přesně řečeno Úřadu pro ochranu ústavy, že tato tajná služba věděla předem o této schůzce, že tato schůzka, že věděli předem, kdo se jí zúčastní, jaká budou témata a podobně. A co je ale nejzajímavější, takže se objevují zprávy o tom, že tam byli právě v tom hotelu, ačkoliv se jednalo o schůzku zcela privátní, tak tam byly nasazené štěnice. Ty fotografie na Korektivu vypadají skutečně jak fotografie, když pořizovala STB nebo Štázi v 60. a 70. letech, a ty praktiky, jak vidíme, tak se nezměnily. Touto kauzou se tedy rozjel boj, politicko-mocenský boj, boj, kterým má za úkol zlikvidovat politickou opozici, a to nejen AfD, ale i nyní například nově vzniklou Verte Union, kterou vede tedy bývalý šéf právě Úřadu pro ochranu ústavy Hans-Georg Maaßen, a že ta opozice je opravdu utlačována a potlačována již nedemokratickými prostředky a způsoby. Tak, ten jejich třídní boj neprobíhá samozřejmě jen na politické úrovni, neprobíhá jen na ulicích a neprobíhá jen v médiích, protože média jsou nejmocnější zbraní, i když dobrou zprávou je, že lidé toho jednostranného zpravodajství mají už plné zuby, takže mezi tím, co alternativě, tedy sledovanost a posluchovost stoupá, tak mainstreamu a veřejnoprávním médiím naopak klesá. Nicméně tento boj probíhá i v rovině útoků, fyzických útoků a výpadů na klíčové osoby. Já zde mám jeden příklad, a ten se týká Korektivu a místopředsedkyně německé AfD Beatrix von Storchové. Beatrix von Storch je od té doby pod policejní ochranou. Zaměstnanec, tedy ten pseudoaktivista Korektivu, napadl Beatrix von Storchovou, a to dortem, již v roce 2016. Může se to zdát úsměvné, ale ono, když k vám někdo přistoupí a vrazí vám 3-kilový dort do obliče, tak to nic příjemného není. Jean Peters je součástí kampaně společnosti Korektiv. Je spoluzodpovědný za zinscenovanou prezentaci takzvaného tajného plánu nebo konference ve Vanze 2.0 v berlínském
Ensemble. Již v roce 2016 právě tento muž fyzicky napadl Beatrix von Storchovou v Kasselu tím, že po ní hodil dort. Od té doby je Beatrix von Storchová pod policejní ochranou. Politici z AfD nejsou napadáni nějak výjimečně, ono se to děje velice často a velice brutálním způsobem. Takzvaná výzkumná síť korektiv se stále častěji dostává pod drobnohled. Nyní jsou podnikány právní kroky proti obsahu článku Tajný plán proti Německu, tak jak jsem vám ten úvod prezentoval v první části. Ústřední postavou kampaně korektivu je Jean-Mathias François Peters. Ten je levicovým extremistou a pachatelem násilí. Již v roce 2016 právě tento muž fyzicky napadl Beatrix von Storchovou. Právě kvůli tomuto fyzickému útoku je místopředsedkyně AfD dodnes pod ochranou státní policie. No a jak uvádí Junge Freiheit, autor korektivu Jean Peters je spolu zodpovědný za tuto zinscenovanou prezentaci. A pozor, již dříve měl kontakty s tvůrci jiné kauzy, a to takzvané Ibiza Gate, a to proti rakouské FPU. Tak, nyní se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu z dnešního pořadu, a to je popis korektivu a co je to vlastně za organizaci. Státem financovaný fakt checker korektiv zveřejnil investigativní zprávu o tajné schůzce pravicových extrémistů. 25. listopadu 2023 v Landhotelu Adlon u Postupimi, která je médii maximálně využívána, ale kromě schůzky spoluzakladatele rakouských identitářů Martina Selnera a několika politiků AfD obsahuje jen málo skutečně výbušného. Co je skutečně výbušné? Je skutečnost, že státem financovaná síť nevládních organizací zřejmě využívá prostředky zpravodajských služeb k podkopávání a likvidaci opozice. Novinář Alexandr Valoš již poznamenal, že propracovaný průzkum korektivu vykazuje všechny znaky jakési Ibizy 2.0, což byla kampaň Špíglu a SZ za svržení rakouské vlády v roce 2019 ve stylu mediální a soukromé tajné služby. Korektiv pořídil rozmazané fotografie z hotelových oken a prezentoval je černobíle, jako by šlo o fotografie mafiánských bosů, kteří se skrývali celá desetiletí. Není pochyb o tom, že tato lživá prezentace nemá žádnou souvislost s obsahem, říká Valaš. Tajné snímky jsou navíc nafoceny a dokonce je připojen i zcela nesmyslný náčrtek zobrazující pronajatý pokoj zaměstnance korektivu, jako by šlo o místo obzvlášť hrůzného činu. Zdá se, že novináři korektivu kolem šéfredaktora Justuse von Danielse se téměř chtějí pochlubit prostředky tajných služeb, které měli k dispozici. Plíživě naaranžované fotografie z okna hotelu jsou označeny fotoaparát 1 až 4, jako by měl korektiv k dispozici celý tým fotografů ve stylu Mission Impossible. Vzhledem k tomu, že na samotné schůzce v místnosti zřejmě nebyl žádný novinář korektivu, účastníci předpokládají, že rozhovory byly odposlouchávány.
Vzhledem k tomu, že komunikace před schůzkou probíhala výhradně poštou, nabízí se otázka, jak se o tom korektiv mohl dozvědět. Podle korektivu v tom prý hrála roli organizace na ochranu životního prostředí Greenpeace, ačkoliv nešlo o otázky ochrany životního prostředí. Greenpeace je však stejně jako korektiv součástí levicové sítě nevládních organizací financovaných z daní, které mají blízko k Open Society Foundation George Soroše. Podobnost s odposlechovým útokem na bývalého rakouského vícekancléře Heinze Christiana Stracheho ze 24. července 2017 pravděpodobně není náhodná, protože na obou odposlechových útocích ve stylu Mission Impossible se podílel takzvaný novinář a akční umělec korektivu Jean Peters. Soukromý detektiv Julian Hesenthaler, který měl blízko k tajným službám a organizoval Ibiskou past, byl 10. prosince 2020 zatčen ve společném bytě v Berlíně Prenzlauer Berg. Odborník na kauzu Ibiza dr. Gerd Schmidt v rozhovoru pro OE24 11. prosince 2020 uvedl, že Hasenthaler byl zatčen v Berlíně v bytě nebo kanceláři internetového novináře nebo internetového média známého v tamních levicových kruzích. Zakladatel tohoto uměleckého kolektivu Peng. Jean Peters pracuje také pro internetové médium Korektiv a pozor, ZDF magazín Royal Jana Böhmermana, který o Stracheho videu věděl předem. Takže tady už máme napojení přímo na veřejnoprávní média. V roce 2023 vedl Jean Peters pro Korektiv příznivý rozhovor s odsouzeným drogovým dílerem a ibiským detektivem Julianem Hasenthalerem. Od té doby Korektiv opakovaně přitahuje pozornost aktivitami spojenými s tajnými službami a často spolupracuje s neprůhledným portálem Bellingcat, který je spojen s tajnými službami a zaměstnává několik bývalých zaměstnanců tajných služeb. Snowdenův whistleblower Glenn Greenwald označil Bellingcat za, cituji, v podstatě financovaný americkou vládou. Podle portálu EU pro finanční transparentnost byl Bellingcat v roce 2021 financován také Evropskou unií, a to částkou 320 tisíc eur. Bellingcat je financován National Endowment for Democracy, který je financován CIA a ministerstvem zahraničí USA, aby zasahoval do jiných zemí a destabilizoval je, uvedl Greenwald. Šéf Bellingcatu Elliot Higgins je také zaměstnancem laboratoře pro digitální forenzní výzkum, která je součástí NATO a zpravodajských služeb Atlantic Council a která byla součástí projektu Election Integrity Partnership a virality Stanford Internet Observatory. Jehož cílem bylo ovlivnit a cenzurovat americké volby v roce 2020 a kontrolovat zpravodajství. V roce 2019 šéf korektivu David Šraven natočil s ruským opozičním aktivistou Alexejem Navalným dokumentární film Palác pro Putina, který měl podle Zechsische Zeitung v lednu 2020 vyvolat barevnou revoluci proti režimu v Moskvě, podporovanou USA a Evropskou unií. Ruský prezident Vladimír Putin nechal protesty brutálně potlačit a Navalného uvěznit. Korektiv v současné době také udržuje živý monitor ruských sankcí a je členem Credibility Coalition, sítě cenzurních nevládních organizací, které v roce 2017 na dezinformačním veletrhu Misinfocon založil provládní hlídač pravdy Maidan.
Stejně jako všechny přední německé cenzurní nevládní organizace spolupracuje Korrektiv s Institutem pro strategický dialog, který je financován německým ministerstvem spravedlnosti a spolkovým ministerstvem zahraničí, stejně jako americkým ministerstvem zahraničí a agenturou pro kybernetickou bezpečnost CISA amerického ministerstva vnitřní bezpečnosti a spolupracuje s NATO a laboratoří pro digitální forenzní výzkum Atlantické rady. Institut pro strategický dialog má v Berlíně kancelář s 30 zaměstnanci, radí německé vládě, a to v boji proti dezinformacím, a také monitoruje v uvozovkách německé volby. V roce 2021 vydal Institut pro strategický dialog společně s globálním dezinformačním indexem, financovaným net zprávu The Business of Hate, How Online Payment Service Providers Are Used by the Far Right. Business z nenávistí, jak jsou poskytovatelé online platebních služeb využíváni krajní pravicí, která je návodem, jak vyčerpat financování německé krajní pravice, konkrétně identitářského hnutí. ISD Germany byla v letech 2017 až 2021 financována částkou 2 579 528 dolarů, a to opět od Open Society Foundations, v letech 2021 až 2023 částkou 300 000 eur ročně, a to přímo od Spolkového ministerstva spravedlnosti, a v roce 2020 částkou 69 139 eur, v roce 2021 částkou 200 059 eur, v roce 2022 částkou 234 000 eur, no a v roce 2023 částkou o poznání vyšší 451 086 eur, a to od Spolkového ministerstva zahraničí. Korrektiv je rovněž členem takzvaného cechu výzkumníků v oblasti vlivových operací a partnerství pro boj proti vlivovým operacím. Nese to na zkratku PCIO. Carnegieho nadace pro mezinárodní mír, která je spojena s vládou USA a vznikla z koalice pro důvěryhodnost. Mezi další členy této Carnegieho cenzurní sítě, tedy mimo Korrektiv, patří ARD Faktenfinder, což je samozřejmě veřejnoprávní médium, Associated Press DPA, což je německá tisková agentura, Arena Institute novinářky Anne Applebaumové, Aspen Institute, Bellingcat, DFR Lab, Atlantic Council, German Council on Foreign Relations, European Council on Foreign Relations, ECFR, Global Engagement Center GAC vlády USA, Global Disinformation Index GDI, German Marshall Fund, Google, Institute for Strategic Dialogue, Stanford Election Integrity Partnership a Virality Project, Stiftung Neue Verantwortung a World Economic Forum. Korrektiv obdržel v letech 2015 až 2018 od Spolkové agentury pro občanské vzdělávání 209 294 eur a v roce 2022 od státní ministryně kultury Klaudie Rothové, která je samozřejmě ze strany zelených, 462 000 eur, jak uvádí portál News. Korrektiv dále obdržel 400 000 eur od EU v letech 2021 až 2022, 171 950 eur od města Hamburg, a to mezi lety 2017 až 2018, 420 000
eur od spolkové země Severní Porní Vestfálsko, a to v letech 2016 až 2022, 320 tisíc eur od Deutsche Telekom, tedy T-Mobile u nás, v letech 2017 až 2020, 2 146 439,42 eur od OMI Dire Network, a to v letech 2018 až 2022. A takto bychom mohli pokračovat dále. S odhalením mediálních lobbystů z korektivu placených zdaní se vyklubala organizovaná kampaň proti všemu, co je v uvozovkách pravicové, včetně CSU a Verte Union. Ukazuje se, že organizátorka mnichovské demonstrace Lisa Pöttingerová je aktivistkou krajně levicových klimatických teroristů Extinction Rebellion, kteří jsou součástí stejné sítě levicových nevládních organizací financovaných Greichenem a Agorou, k níž patří i Korektiv. Druhá část našeho odhalení sítě Korektiv. Než se dostaneme k té druhé části, takže tady vidíte, jak je to pěkně propojený přes neziskový sektor, Open Society Foundation, přes americké agentury, přes německá ministerstva a samozřejmě i, jak jsme teďkon zmínili, tak Agorou, pokud si vzpomínáte, měli jsme taktéž velmi zajímavý pořad, který se týkal té klimatické hydry, jenž za kterou stojí právě Vanguard, za kterou stojí BlackRock a další. A právě to jsou organizace, které implementují svoje neziskovky jako Agora, Agora Energiewende, je to celým názvem, které jsou potom implementovány do ministerstev, v tomto případě do ministerstva hospodářství, a v podstatě tam vytvářejí celou tu zelenou politiku. Takže až takto daleko to sahá. Takže pojďme na tu druhou část, ať to ve vysílání stihneme. Korektiv založil v roce 2013 David Schraven s pomocí 3 milionů eur od nadace Brost, který dříve vedl výzkumné oddělení mediální skupiny Funke, jež má blízko k německé SPD. Ministr Schröderova kancléřství Bodo Hombach byl v letech 2002 až 2012 generálním ředitelem skupiny VAS a od roku 2011 je členem správní rady nadace Brost. Hombach odstoupil z funkce předsedy etické rady Korektivu v polovině roku 2016, když se na veřejnost dostal jeho střet zájmů. Po hlasování o Brexitu a volebním vítězství Donalda Trumpa v roce 2016 a po vstupu AfD do spolkového sněmu v roce 2017 se na západě začala organizovat síť cenzurních nevládních organizací, které bojují proti údajným dezinformacím a fake news. Britské hlasování proti EU a triumf Donalda Trumpa s jeho America First byly vykreslovány jako výsledek tajných machinací Rusů a společností, jako je Cambridge Analytica. Tříleté vyšetřování britského komisaře pro informace nenašlo žádné důkazy o vlivu Ruska nebo Cambridge Analytica na hlasování o Brexitu. Obvinění, že ruské volební manipulace umožnily především volební vítězství Donalda Trumpa, vyvrátila po 2,5 letech vyšetřování komise zvláštního vyšetřovatele Roberta Müllera. Podle generálního prokurátora Billa Barra Müllerova komise nenašla žádné důkazy o tom, že by členové Trumpova volebního týmu nebo kdokoliv spojený s kampaní konspirovali nebo koordinovali své hackerské operace s ruskou vládou.
když byl zvolen Trump, který výslovně spochybnil další existenci NATO, rozpoutalo se peklo, říká expert na svobodu slova Mike Benz, který za Trumpovy vlády vedl kybernetické oddělení na ministerstvu zahraničí a nyní je se svou nadací pro svobodu online FFO jedním z nejvýznamnějších odborníků na cenzurní komplex. Tato myšlenka, že je třeba cenzurovat internet, najednou přestala být odvážnou a nebezpečnou myšlenkou, ale stala se zásadní pro záchranu celého poválečného mezinárodního řádu založeného na pravidlech. Brexit, Trump a vzestup AfD a dalších pravicových populistů v Evropě podnítili obavy, že se Evropa kvůli příznivým cenám ropy a plynu odvrátí od Washingtonu a Bruselu a obrátí se k Moskvě. Pak najednou nemáte žádnou EU, žádné NATO a žádnou západní vojenskou alianci, říká Benz. Takže i hned po Trumpově zvolení proběhl americký diplomatický úklid od dveří ke dveřím. Úředníci ministerstva zahraničí, kteří si všichni mysleli, že je Hillary Clintonová v listopadu 2016 povýší z ministerstva zahraničí do Rady národní bezpečnosti. Ale naopak byli všichni propuštěni, protože volby vyhrál naprostý outsider s 5% šancí na vítězství. Donald Trump. Takže aktivovali své mezinárodní sítě kolem Atlantické rady a rady pro zahraniční vztahy, všechny ty think tanky, spolévky zpravodajských služeb a Pentagonu, státem financované nevládní organizace a v lednu 2017 vyrazili na turné, aby přesvědčili evropské vlády, aby cenzurovali internet, říká dále Benz. To pak v Německu vyústilo v zákon o prosazování sítě, takzvaný Netzwerksdurchsetzungsgesetz, který přinutil internetové společnosti zavést cenzuru sociálních médií podporovanou umělou inteligencí. Stejní úředníci ministerstva zahraničí a Pentagonu pak využili svých posledních kontaktů ve vládě, aby zajistili státní financování a zakázky pro stejné nevládní organizace. Nakonec se všichni přesunuli do těchto technologických společností, aby pokračovali v nastavování politiky pravdy. Korektiv spolu s nadací Amadea Antonia, ta nadace se jmenuje Amadeu Antonio Stiftung a vy, vážení posluchači, se můžete čas od času na České televizi setkávat s tím, že přímo zdroje Česká televize právě odebírá od tohoto Amadeu Antonia Stiftung. Korektiv tedy spolu s touto nadací tvořili jádro německého cenzorního komplexu, s jehož pomocí vláda a tajné služby bojují proti opozici. Již v roce 2015 založila pracovní skupina EastStratcom Evropské služby pro vnější činnost, Ministerstva zahraničí EU, EU vs. Disinfo s 11 miliony euro ročně na boj proti ruským dezinformacím v Evropě. EU vs. Disinfo již spolupracovalo s korektivem ARD Faktenfinderem a Facebookem na hlášení podezřelého obsahu během voleb do Bundestagu, a to v roce 2017. Tak, americké think tanky přidružené k NATO, jako je Digital Forensic Research Lab při Atlantic Council a americký German Marshall Fund, spolu s cenzurními nevládními organizacemi, jako je právě Korektiv, začali monitorovat německé volby kvůli údajným dezinformacím a hlásit je provozovatelům sítí. V lednu 2017 sepsala EU vs. Disinfo první zprávu o údajných dezinformacích v Německu, například o sexuálních útocích na Silvestra.
Aliance pro zajištění demokracie německého Marshallova fondu udržovala v rámci svého projektu Hamilton 68 německý volební panel, který v uvozovkách monitoroval německé parlamentní volby a kritiku Angely Merklové označil mimo jiné za ruskou dezinformaci. Německý Marshallův fond si spolupráci s korektivem v boji proti dezinformacím souvisejícím s AfD pochvaloval již v roce 2017. Raquel Miguelová z EU Disinfolab hrdě představila celou síť úřadů, think tanků a nevládních organizací zabývajících se cenzurou, která má bojovat proti dezinformacím v německých volbách v roce 2021. Tato síť zahrnovala kancléřství, ministerstvo vnitra, Národní centrum kybernetické obrany v Bonnu, Spolkový úřad pro informační bezpečnost BSI Arne Schönbema, který byl vyhozen Nancy Faeserovou, Fakta proti falešným zprávám spolkového volebního komisaře a takzvané Wahlwissen spolkové vlády. Protože tak. Jak vidíte, nebo spíš slyšíte, vážení a milí posluchači, tak politické neziskové organizace, ať jsou v jakémkoliv, ať jsou v jakémkoliv útvaru, ať jsou v jakémkoliv oboru, tak všechny jsou napojené na zahraničí a všechny mají obrovský vliv na fungování států. Veškeré politické neziskové organizace jsou samozřejmě prodlouženou rukou systému a právě ty politické neziskové organizace mají tu absolutní moc. Nemají volení politici, ale mají právě tyto neziskové organizace a pozor, společně s nimi jí mají média. Takže tím bych to moje dnešní povídání ukončil, protože už povídám opravdu velice dlouho. Každopádně mám tady od vás SMSky, takže se na ně v závěru takhle podíváme. Já vám za ně děkuju. A jdeme hned na to. Dobrý večer, pane Chytra. Já už jsem si o spravedlnosti a právu přestala dělat iluze dávno. Ústava a zákony mají cenu toaletního papíru, stejně jako za nacistického Německa v druhé světové válce. Pro někoho platí a pro někoho ne. A to nejen u nás, ale v celé EU. Paní posluchačka Zapletalová. Tak já děkuju paní posluchačce Zapletalový. A ano, vymahatelnost, řekněme práva, je opravdu čím dál tím víc nemožná. U nás v České republice, my jsme tady na to tak nějak, řekněme, bohužel zvyklí, ale já, protože samozřejmě od toho roku 2006, co se pohybuju v Německu, tak tam, když se jedná o, řekněme, nebo jednalo o právo jednotlivce, člověka, tak oni to tam měli docela dobře ošetřené. Tam se obyčejný člověk svého práva mohl a měl šanci dovolat. A to dokonce, i když si nemohl třeba dovolit zaplatit právníky. Takže na té úrovni samozřejmě to bylo. Dneska, jak to je, nevím, protože já samozřejmě se nesoudím s nikým nebo nechodím k soudům, nepotřebuju to. Ale kdysi jsem to potřeboval v Německu tam to bylo nastavené jinak. Tam ta domahatelnost toho práva byla. Tady je problém ten, že tady se přestává naprosto, jak dobře píšete, dodržovat ústava. Tady se naprosto
přestávají dodržovat demokratické principy, protože já už jsem to říkal včera, když jsme měli vysílání s Jirkou Froňkem, pokud někdo žije v představě, že žije v demokracii, tak já tu představu absolutně nemám. To, že můžu mluvit tady do rádia, neznamená, že je to důkazem toho, že žiju v demokracii, protože pokud bych v ní žil, tak bych nemusel teď mít a jako každé vysílání pocit nebo obavy z toho, kdy na mě tak říkajíc vlítnou a někde mě někdo zažaluje nebo zalígruje za to, co vám tady povídám. Takže skutečně v demokracii dle mého názoru rozhodně nežijeme a to, čemu oni říkají liberální demokracie, tak pro mě nemá s demokracií vůbec nic společného. My se musíme navrátit k politice ne ideologické, ale k politice reálné, k politice, která je založena na realitě, na faktech a na důkazech. A jenom tahleta cesta je ta jediná možná. Protože pokud pojedeme dál tu politiku ideologickou, to znamená Green Dealu a podobných nesmyslů, tak samozřejmě za to zaplatíme tak, až nás to dostane na úplný dno. Čehož někdo v budoucnu samozřejmě pěkně využije. Ty karty už jsou rozdány podle toho dnešního příspěvku. Možná je vám to zase o něco jasnější. Já si myslím, abych to jenom tento dotaz ukončil, že nejdůležitější společenskou, respektive občanskou, nejdůležitější občanskou teďkon aktivitou by mělo být koncentrovat pozornost na politické neziskové organizace a tlačit na zákaz jejich působení. Protože jediný, kdo má mít podle práva mandát k politickému rozhodování, tak je pouze politický zástupce, který dostal mandát ve volbách od svých voličů. Není možné, aby nám zde desítky let vládly v pozadí šedé eminence, přes vládní výbory, přes různé vládní odbory, kde sedí zástupci politických neziskových organizací, a to zejména zahraničních nebo minimálně placených, dotovaných ze zahraničí a přímo ovlivňovali naší politiku. Takže to je k tomuto dotazu. A ještě tady máme jeden dotaz. Ahoj, zajíbalo by mě, kolik asi tak procent je Turků a jiných muslimáků v těch demonstracích proti AFD. Marek od Pardubek, PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Tak, já zdravím posluchače Marka od Pardubek. A kolik je procent Turků a jiných muslimů v těch demonstracích proti AFD, to se těžko říká. Já na ty demonstrace nechodím, tak nevím, ale jsou tam samozřejmě promíchaní hodně s Němcema. Každopádně na tyhle demonstrace, ty neziskovkářský a provládní, tak se chytají hlavně mladí Němci a potom takoví ti starší Němci, kteří prostě žijou tím, že se NSDAP snad jako jednou vrátí, nebo že AFD je zakuklená NSDAP a úplně z toho mají hysterický záchvaty. Takže tam chodí spíš tyhleti lidé. Nicméně NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit. Tak včera bylo pozdě, za mě tedy, a ono stejně to asi moc dlouho už nevydrží, protože pokud vyhraje 5. listopadu tohoto roku v prezidentských volbách Donald
Trump, tak já si myslím, že těmto strukturám a těmto organizacím s největší pravděpodobností zazvoní hrana. Slyšeli jste sami z toho příspěvku posledního, který jsem vám nyní četl, že Donald Trump už se v minulosti velice drsně vyjádřil právě k NATO a jeho plány jsou takové, že by USA měla z NATO vypadnout. Já se domnívám, že on je toho schopen a pokud ty volby skutečně vyhraje, a já si přeji a pevně doufám, že je vyhraje, a už jenom kvůli tomu, aby skončil ten nesmyslný konflikt na Ukrajině, tak já si myslím, že se budou dít obrovské změny a že se rozpadne spousta, řekněme, mezinárodních různých organizací a institucí, protože pokud si dobře pamatujete, tak Donald Trump jako první a jako jediný odstoupil od Pařížské dohody. On odstoupil, tedy celá USA odstoupila od Green Dealu. Jakmile nastoupil Biden, tak byl Green Deal opět přijat. Byl to Donald Trump, který zatrhnul financovat WHO, Světovou zdravotnickou organizaci, a myslím, že tam bylo i nějaký částečně OSN, ale tím si už nejsem jistý. Tak, vážení a milí posluchači, já vám moc krát děkuju, že jste dnešní vysílání se mnou vydrželi celé ty 2 hodiny. Já doufám, že vám dnešní vysílání odpovědělo na některé vaše dotazy, jak tento prohnilý liberálně demokratický systém funguje. A doufám, že se uslyšíme spolu i u čerstvých zpráv ve středu od 18 hodin. Tak, vážení a milí posluchači, to už je ode mě skutečně vše. Já vám děkuji i za vaše dotazy. Přeji vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a jak jsem říkal, budu se s vámi těšit opět naslyšenou. Pěkný dobrý večer.